zpíváme takové tři písně z vesnice, která je proslavená mečovými tanci a jadrnými lidskými hlasy z vesnice Strání. Písničky jsou tam někdy i takové lechtivé, ale dnes, no však uvidíte sami. Dámy a pánové, opět jsem tu s jedním vstupem. Přivítal bych mezi námi vzácného, velice vzácného hosta, ředitelku kabinetu ministryně kultury a zároveň mluvčí ministerstva kultury, paní Markétu Ševčíkovou. Dobrý večer, já jsem tady vlastně ale za svoji paní ministryni Alenu Hanákovou, která je tady z tohoto kraje. Ona dnes bohužel nemohla přijet, přestože se tady na toto setkání velmi těšila a velmi dlouho jsme ho plánovali, ale bohužel pán Bůh mění, člověk mění, anebo obráceně, bohužel se to dnes nepovedlo, nicméně tak já doufám, že já budu důstojná náhrada. Bezesporu, když se podíváme, zcela jistě paní ministryně vyslala důstojnou a hezkou náhradu. Já bych se zeptal najednou, máme 10. ročník tohoto mezinárodního festivalu.
umělci říkají, že to vůbec děláte, vždyť máte na to peníze, tak bych se zeptal na peníze v kultuře. Jak to vidíte, jsou, nejsou, nebo spíš budou, nebo nebudou? Peníze na kulturu rozhodně. My s paní ministryní Hanákovou se snažíme, aby byly. Tam je velký problém v tom, že to ministerstvo kultury má velice složitou a rozsáhlou agendu. My platíme všechny hrady a zámky, které tady máme. Máme navíc na starosti živé umění, ale protože jak paní ministryně, tak jak já jsme tady z tohoto kraje, tak jsme si říkali, že je velká škoda, aby živé umění tohoto druhu nebylo podporováno, ať už je to folklor, ať už jsou to nejrůznější další aktivity, takže já si myslím, že přesto, že máme od pana ministra Kalouska mírně přiškrcený rozpočet, takže se pokusíme o to, aby to bylo minimálně ve stejné výši, jako to bylo letos, ne-li ve vyšší. Přátelé, to je velice radostná zpráva, protože ano, my opravdu přihráváme vlastnímu kraji, neměla bych to říkat, ale skutečně my velice pečlivě kontrolujeme to, co se kde děje v celé České republice v rámci živého umění. Folklor je nezbytná součást naší národní identity a my si to s paní ministryní velice plně uvědomujeme, takže to je jeden z těch důvodů, proč se o to budeme velmi, velmi silně snažit, aby ty peníze na to stále přicházely. Tak já si myslím, když trošinku přimrknete na ministra kultury Mirka Kalouska, že on řekne, ano, dám vám nějaké ty peníze. Já si myslím, že na pana Kalouska už přimrkával leckdo, ale moc to nepomohlo. Tak my se snažíme samozřejmě v rámci toho, co tam máme za rozpočet, protože víme, s jakým rozpočtem hospodaří ministerstvo kultury, udělat maximum pro to, aby naše národní identita opravdu nezahynula, aby byla posílena. A v rámci z toho, že jsme s paní ministryní Alenou Hanákovou de facto ze stejného kraje, já jsem z hodou okolností také z Bánova, jako jsou Zpěvule z Bánova, jako byl soubor Kohoutek z Bánova. A paní ministryně je tady z Vizověc, takže my si velice pevně a plně uvědomujeme, jak skutečně vypadá národní identita a na čem to vlastně stojí, takže se budeme velmi snažit. To je dobře, dámy a pánové, že přece jenom ti máme ty naše dobré rodáky. Já jenom prozradím, že teď, když se podíváte, tak uvidíte maminku s dcerou. Maminka je... Ano, tak je pravda, že Helena Vystrčilová je moje maminka, to je také pravda. Ono to teď bude vypadat, že jsme to celé nahráli, ale já jsem sem skutečně přijela za paní ministryni, za ministerstvo kultury, nikoliv je za maminku ani za další pěvecké sbory, ale já se opravdu nikdy neodhlásím od toho, že pocházím z Moravského Slovácka, pocházím z Bánova a pořád z Bánova budu na věky. Takže to je úplně jedno. Ano, to je krásné vyznání, přátelé, kořenů. Já bych ještě řekl, že dnes mají svátek Helenky, takže Helence, vše dobré i vám, Helenkám, tady v Hledišti, vše dobré, zdraví a dobrou mysl především. Takže já také přeji mamince tedy, ale jako hlavně vám všem a doufám, že se také nikdy neodrodíte a že nikdy nezapomenete, kde jsou vaše kořeny. Já si myslím, že je to velice důležité, že je to vlastně pro nás všechny to nejpodstatnější. Hezký večer vám přeji. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste přišla za rozhovor. Tak a opět předám slovo krásným zpěvulím. Děkujeme. Takže z ministerstva kultury zpátky do Bánova. Vždycky zvoním, vždycky zprosím, vždycky...